Ahoj! Vítejte u naší rubriky Kolem a kolem Reports. Každý týden rozebíráme jednu novinku ze světa, která nás nejvíc zaujala, a doufáme, že vás to bude bavit minimálně stejně tak, jako nás. Dnešním dílem vás provedou Jirka a Matouš. Když se podíváš tady na pol z Estonska, hele, co tě napadne? Co si řekneš? No tak evidentně, jako na první pohled, tam sílí ta ultrapravicová strana, ECRE. Nicméně, já si pořád nemyslím, že to je úplně velký problém, protože se mi zdá, na můj první jako tady amatérský vhled, že je to prostě v tuhle chvíli dost do značné míry strana bez koaličního potenciálu a je tam velká spousta, řekněme, klasických stran, který se dohodnou společně na vládě a pořád mají jako hodně větší podporu než samotný tady ECRE, a ECRE už nemá podle mě úplně kam moc stoupat. To nevím, hele. Ono, ta účast jako ve vládě, předchozí vládě v Estonsku, tenkrát vyhrály volby právě strana Reform, tedy ta, co donedávna brutálně vedla, což jsou takový liberálové. Ale nebyli schopni poskládat vládu, protože tenkrát předseda Center Party, Jüri Ratas, s něma nechtěl jít do koalice a oni nebyli schopni, že oni odmítali jít do koalice, že jo, teda s ECRE, což byli teda pravicoví populisti. A tohle byla jako i sám, a to jsou čistě nějaká osobní animozita mezi lídry, anebo v čem to spočívalo, nevíš? Hele, já myslím, že oni prostě neměli jako dostatečný průnik, že oni se prostě nedohodli. Fakt? Protože ideologicky oni jsou hodně podobní. Že tam, no tak oni teďka spolu sedí ve vládě, ale oni tenkrát, podle mě, Reform nechtěli Ratasovi dělat velký ústupky, protože vyhráli o 10%. A Ratas si řekl, že jako, když má jinou možnost, tak půjde jinou možností. A přibral do vlády teda to ECRE, a přibral potom konzervativní Isámu, která je teďka nejmenší stranou v parlamentu, jestli se nepletu, estonským. A já myslím, že tahle účast ve vládě, kdy jim prostě Ratas z centristický strany nabídl vyloženě jako místa ve vládě, a to ne úplně jako malý, protože ECRE vědělo, že si může dupnout, protože nemá úplně na výběr, tak to prostě dopadlo tak, že se ECRE stalo mainstreamem teďka v Estonsku, a to může podle mě za to, jakým způsobem oni narostli. No to právě si úplně nemyslím, že jako jsou chápaní jako mainstream. Jako jsou velká strana, ale pořád jsou prostě protestní strana. Antisystémová. No tak to možná jo, ale řekl bych, že spousta lidí, kteří by jim před tím, než vstoupili do vlády, hlas nehodili, tak jim teď ten hlas hodí, protože si říkají, že když byli ve vládě a když jim Ratas tu vládu nabídl, respektive vládnou, spoluúčast na vládě nabídl, takže toho klidně budou součástí. No, tak tohle, to zase na druhou stranu jako je možný. Ono je velká otázka, co s těmhle antisystémovými stranama udělá, když se dostanou do vlády. No. Tady se zdá, že to docela fungovalo. Na druhou stranu, jako můžeme jít třeba do Rakouska, že jo? Kde na příkladu svobodných demokratů, který vládli s Kurzem, je vidět, že to někdy je pro antisystémové strany zničující. Že někdy dojde k tomu, že potom, co tato antisystémová strana vstoupí do vlády s klasickýma stranama, tak ztratí ten prostě punc té antisystémovosti a s tím pádem i velkou podporu svých voličů. A nebo jako trošku podle mě odbočuješ, promiň, já ti do toho skočím, ale i v tom Rakousku, jo, který jsme teda původně vůbec nechtěli rozebírat, tak teďka potom velkým skandálu Kurzovým, tak docela jako ty svobodní rostou. A ne docela, ale jakože jsou zpátky a ještě možná na vyšších číslech, než co byli tenkrát, když byli ve vládě s Kurzem. No, a já myslím, že to klidně může mít stejný efekt. Ale to je do velké míry zapříčiněný jako tím, že samovládnoucí strana má teďka hodně velký problémy, že v Rakousku. Praskl tam nějaký ten skandál, pokud se nepletu, že Kurz ovlivňoval v
průzkumy, který... On si platil nějakou reklamu, myslím, ne? Myslím, že ovlivňoval jako průzkumy že... veřejného mínění, které se objevily ve veřejnoprávních médiích, k tomu, aby on jako vypadal jako velmi populární politik a dostal se do čela vládnoucí strany. Hm. No a to přece to... jenom jako takováhle kauza určitě v případě jako nejsilnější strany a velmi populárního kancléře pomůže antisystémovým stranám, takže to bych přičítal spíš tomu. To je pravda, ale oni už progresivně rostou. Já se tady teďka dívám na ten na ty průzkumy, oni progresivně rostou od minulého října. Mm-hmm. Od října roku 2020. Tak oni progresivně rostou až do míry, oni byli na nějakých 11% a teďka jsou na 20. Jo. Hmm. Lidovci jsou na 27. Takže já myslím, že to jasně má to nějaký vliv, teda ta jeho kauza, ale že by to vyloženě ovlivňovalo ten růst toho FPO, respektive těch svobodných, tak to si úplně nemyslím, že by to jako mělo ten zásadní vliv na to, proč oni teďka rostou. No tak určitě jako je to... Ale je zpátky to jenom, ke Estonsku. Je to jenom jako nedokonalý srovnání, že jo? Vždycky, když budeme takhle srovnávat jako dva státy, tak to není úplně dokonalý, protože v každém z těch států jsou prostě jiný okolnosti a jako nedá se to úplně přesně přirovnat. Ale ještě jako, abych ještě jedno teda odbočil, tak pokud ti nestačí takhle svobodní, kteří teda dobře zase posilujou z nějakého důvodu, evidentně, tak můžeme jít ještě třeba do Francie, kde kdysi v 80. letech po svém volebním vítězství François Mitterrand pozval velmi kontroverzně do vlády komunistickou stranu Francie, která na to kývla a naprosto jí to jako zničilo. Tady musím vložit ediční poznámku, co se týče komunistické strany Francie. Je sice pravda, že ve volbách v roce 1986, tedy ve volbách, které následovaly jejich účasti ve vládě se sociálními demokraty, přišli o 9 křesel ze 44, což je poměrně dost, ale důležitý je asi to zasadit do kontextu, kde už ve volbách v roce 1981, který předcházeli jejich účasti ve vládě, ztratili polovinu křesel, který v Národním shromáždění v podstatě měli. Přišli o 42 křesel ze svých 86. Takže asi se to nedá tak jednoduše schodit s tím, že šlo jenom o to, že přistoupili na účast ve vládě jako protestní strana. Každopádně další bod, na který jsme v západu debaty nějak zapomněli a který je poměrně relevantní pro tuhle diskuzi, je, že když antisystémová strana vstoupí do vlády, dost často to může mít následky na to, jak se ta strana chová, nejenom na to, jestli ztrácí podporu voličů, čemu jsme se hlavně věnovali, ale taky v tom smyslu, že může zmírnit svoje požadavky a chovat se víc jako prosystémová strana. Takže to byl můj krátký ediční vstup, tímto se omlouvám za přerušení a teďka už se vracíme zase zpátky. No asi záleží na tom, jak moc je úspěšná ta vláda, já nevím, já se neorientuju teda úplně v tom, jak to vypadalo v 80. letech ve Francii. No jasně, to taky, pak taky záleží prostě, co tam přece jenom ta strana dělá, no jestli prostě sama ustoupí od těch svých požadavků a stane se z ní taková prostě víc mainstreamová strana programově, což často může být vliv toho, že pozveš stranu do vlády. A to je dost pravděpodobně i to, co se jako snažil dosáhnout Kurz, že jo, s pozváním svobodných demokratů. No, ale hele, já tady mám knížku někde. Teďka, jak se to jmenuje? Jak umírá demokracie? Mm-hmm. Teďka si nespomenu, kdo to napsal. Levický a Zibat. Tak tam je psáno, tady ti dva pánové tam píšou, že téměř nikdy v historických jako na historických příkladech nedopadlo dobře, když vládní strana, respektive vítěz voleb, chtěl do vlády přizvat antisystémovou stranu, se kterou měl tedy větší názorový průnik, než kdyby se snažili domluvit s nějakými hlavními politickými oponenty, který ovšem by se neklasifikovali úplně jako extrémní. A udávají tam docela zajímavý příklad, jako třeba Finska,
z 80. 90. let, ale úplně si nespomenu na ty detaily. Každopádně můžu vás na to odkázat, je to moc zajímavý čtení. I tebe teda, jestli jsi to nečet. Jasně. S předmluvou od Taberiho. Je to tak. Myslím si, že jo. A posunul bych se hele k poslednímu polu, který tady dneska máme. A to je pol z Rumunska. No, v Rumunsku evidentně došlo v posledním roce k velkému zvratu, kdy vládnoucí strana se hodně, hodně propadla a výrazně posiluje sociální demokracie. Já bych teda zdůraznil, že to není úplně jako, řekněme, tradiční sociální demokracie západního stylu, ale že to je spíš taková konzervativně sociální demokracie, která hodně, řekněme, cílí na tradiční voliče, na ty konzervativní voliče, neúplně progresivní. Jsou teda ekonomicky hodně, hodně levicoví, ale za to sociálně jsou hodně konzervativní. A dlouho jim to v Rumunsku fungovalo. Pak přišel útlum, protože jejich vláda měla extrémní, ale extrémní skandály korupční, který tam dodnes nejsou vyřešený. A přišla vláda PNL, tedy takové, řekněme, liberálně konzervativní strany, která byla hlavní opozicí přes všechny ty roky. A změna asi nějakým způsobem přišla, ovšem pak přišla korona. A to teda tu vládní koalici docela drtí, stejně jako to je na Slovensku, no. Korona vládním stranám nepřeje. No, ale jako pořád nějak extra úspěšný v implementování těch protikorupčních opatření, což pokud se nepletu, byl jeden jako z hlavních programových bodů, nebyly úplně jako úspěšný. No, tak hele, oni ten první, tu první volební období, co oni byli u vlády, tak to byla menšinová vláda. To tam tenkrát vedl Ludovík Orbán. A ono přece jenom z pozice menšinové vlády není úplně jednoduchý prosazovat nějaký systémový reformy, zvlášť když jako ti v těch opozičních řadách sedí ti, co vlastně té korupce dlouholeté dost využívali. A no a teďka možná už k nějaké změně mohlo dojít, ale jelikož rumunský zdravotnictví je v naprosto dezolátním stavu, a řešili spíš tohle, než aby řešili úplně jako korupci. No a to zapříčinilo ten jejich pád. Teďka jsou na nějakých 19%, teda PNL. A sociální demokracie je skoro na 40%. I ten jejich koaliční partner, tedy USR, Safe Romania Union, měli takovou agendu, jako ono ostatně se to dá vyčíst i z toho názvu, jako zachraňme Rumunsko, tak jde o to, že chtěli zachránit Rumunsko od korupce. Ale to se prostě jako s plnýma nemocnicema nemocných lidí. Jak dlouho vládli? Jak to myslíš, jak dlouho vládli? Jak to říkám. jak dlouho tato koalice vládla? Volby byly, hele, minulej rok na podzim, myslím. No, ale oni už vládli předtím, ne? No, ale to vládl ten ale ten menšinový kabinet. Mm-hmm. To oni jenom podporovali. Já vím, já myslím, středopravá, jako... Hele, já si myslím, že to je nějaký teďka 5-6 let. No, já což jako... Což, jako, asi už se něco dalo stihnout, ale myslím si, že ten výchozí pozice jak pro PNL, tak pro to USR nebyla úplně jako jednoduchá. No a taky záleží, jak hodně se opravdu všichni tamnější politici chtějí snažit. No. Protože, co já vím, tak Rumunsko je jeden ze států, který jsou hodně často v debatě o rozšiřování Evropské unie používaný jako takový odstrašující příklad, že nemáme za žádnou cenu brát například teda státy západního Balkánu dřív, než prodělají opravdu jako silný reformy právního státu a implementují antikorupční zákony. Protože když se to uspěchá, tak to může dopadnout tak, že
když už v té Evropské unii budou, tak už nebudou mít nic, co by vlastně jako hnalo k tomu, aby pokračovali v těch reformách. Jako to právě dneska vidíme třeba v Rumunsku, kde prostě sice se o tom mluví, ale úplně se to nedaří. Myslím, že je to minimálně velmi jako častý argument. A taky Bulharsko. Zní to zajímavě, no. Hele, a já teda nechci, já jsem tady mluvil zejména o covidu, jako doteď. Jako hlavnímu tomu strůjci jejich pádu. Ale ona tam proběhla a stále probíhá vládní krize, kdy to vypadá, že tedy ta koalice USR a PNL se rozpadne. A teď to dokonce vypadá, že dojde k novým volbám. Takže nějaký zkratce. Tak ta koalice už tam nefunguje, nebo ona ještě, ta vláda v uvozovkách nějakým způsobem ještě funguje stále, ale nefunguje už rozhodně ta koalice a už bych je určitě nenazýval tedy koaličními partnery, protože teda to reformní USR, jo, no, stáhlo svý ministry z té vlády, Čitovi, mm-hmm. ten prime minister se jmenuje Čitu, teda rumunsky, jménem teďka si nespomenu. A v podstatě šlo o to, že ten prime minister, ten Čitu, tak jim odvolal nějakýho... Máme proto české slovo, říkáme tomu premiér. Premiér, ano, ano. Omlouvám se tady za své anglické slovíčko. Nebo i předseda vlády, můžeš použít. Tak, tady rumunský předseda vlády Čitu, tak měl velké nezhody právě s USR. A tam šlo o to, že ani USR by neměl takový problém jako s PNL jako takovou, ale že měl právě problém s tím premiérem nebo předsedou vlády, kdy on jim odvolal vlastně nějakýho z ministrů a potom, což byl jako takovej zážeh krize, kdy on tam měl nějaký jako problém a Čitovi se nelíbilo, jak oni k tomu úplně jako přistupují, USR, a tak ho odvolal, a takže tím se to tak jako zažehlo a úplně se to rozhořelo, ten vládní oheň, když prostě proběhla taková velká nezhoda v případě balíčku, kdy plánovali výdaje na místní rozvoj a nějaký, což je zajímavé, právě reformy soudnictví, kdy se USR jako snažilo o protlačení velkých jako změn v té justici a PNL bylo spíš proti tomu, no. Takže to tak nějak pokračovalo a rumunský prezident Klaus Iohannis, který teďka se nejsem jistý, jestli je stále nebo jestli je bývalý člen právě PNL, teda tý silnější z vládních stran, tak pověřil kandidáta na premiéra, to byl teda Dacian Ciolos. A ten selhal, který v podstatě šlo o to, že okamžitě, když dostal svůj mandát, tak vyvolal hlasování o důvěře a nikdo krom PNL nehlasoval pro důvěru. A v Rumunsku je to téměř jako stejně jako u nás, kdy musí většina v parlamentu hlasovat pro. Mhm. Jinak, abych teda tě předtím jako doplnil, mm-hmm. Tak ten Klaus Iohannis, omlouvám se za svoji tady výslovnost, nejsem napůl Rumun jako ty, tak by měl být podle velmi, velmi jako silného zdroje anglické Wikipedie nezávislým od roku 2014. A v roce 2014 dokonce na pár měsíců vedl stranu Národně liberální. Tedy PNL. Tak. No takže z toho je zřejmé, že prostě má, že na to má vazby. No. Pak se teda Klaus Iohannis snažil nějakým způsobem domluvit s USR a u toho jmenoval nového kandidáta na premiéra, druhého, který se jmenuje Nikolaj Čuka. Ten byl taky z PNL a teďka v téhle takové té dosluhující nefunkční vládě prozatímní, tak plnil funkci ministra obrany, myslím. Mm-hmm. On už se snažil sestavit tu vládu,
a mluvil jak s USR, tak kteří teda byli takový jako a my nevíme, my nejsme jistí, my už jako plně nevěříme. A tak mluvil i s teda s PSD, což je prostě pro PNL to byl dlouholetý rival, nikdo s nima nechtěl nikdy mluvit. Nepřipadalo v úvahu, že by s nima šli do vlády. PSD no jsou ty sociální demokrati, jo? Ti sociální demokrati, jo. Tady hodně a... jeden ty zkratky, podle mě to bude strašně chaotický, ale náš divák je chytrý a poradí si. Jo, já tomu věřím. Hele. No a ti vydali prohlášení, že vlastně by Čuku i podpořit mohli, ale jenom jako dočasně, aby teda ta jeho vláda dokázala zvládnout tu covid krizi. No jenže před nedávnem to Čuka vzdal a řekl, že v tomhle parlamentu, nebo v tomhle rozložení parlamentu je skoro nemožný získat většinu, aby vláda nějakým způsobem mohla pokračovat. Takže teďka je to na Johannisovi, teda na prezidentovi, aby jmenoval zase někoho dalšího a pokud to zase nevíde, tak nový volby jsou hodně, hodně pravděpodobný v Rumunsku. A tím končí náš dnešní stručný talk. Díky za poslech. Pokud pro nás máte nějakou zpětnou vazbu, neváhejte nás kontaktovat na našem Instagramu kolem a kolem podcast. A společně vám přejeme krásný den.